Until now, I think it means everything right now, because we work a lot every day, in the morning, in the afternoon, so it means everything. Fotbal pro mě znamená asi zábava, která se spojila postupem času s prací. It's everything, you know. It's my life, you know, and I live for it. Tak fotbal, samozřejmě, je to naše obživa, takže kdybych si měl říct jedno slovo, tak je to práce. Samozřejmě je to zábava. Moc lidí nemá to štěstí, že může pracovat v tom, co ho baví a co dělá celý život. A dřina. Fotbal pro mě znamená, že to prostě se stalo můj koníčkem a zároveň i prací, takže asi tak bych to řekl. Tak fotbal pro mě znamená celý můj život, že od malička se jdu za tím, abych ten fotbal dělal, a vždycky i všechno ostatní šlo stranou, i škola, no což rodiče neradě viděli, ale od malička jsem se šel za tím, že budu hrát fotbal, a vyplnilo se mi to, takže jak říkám, je to můj život. Asi život, láska, zábava. Fotbal, to je asi nejlepší práce, kterou jsem si mohl vybrat, protože rukama bych se asi těžko uživil. Football means everything for me. That's why I'm here. I leave many things in my country. I leave my family. I leave my friends. Just my wife comes with me. So football is my life. It's everything.